jsem se vydal na předání mých lístků na Nadační fond Šanci onkoláčkům. Je to skvělá organizace, která dělá spoustu dobrý práce. Mám s ní zkušenosti, moje kamarádka prošla celým procesem s Šancí a věděl jsem, že jim opravdu pomohli. Takže pro mě to byla jenom velká čest, to, že můžu trošku pomoct a trošku udělat radost. Je to vlastně nadace, která pomáhá rodinám, jejichž jedno dítě trpí rakovinou nebo leukémínou, podobným onemocněním. A je to sdružení, kterým pomáhá se s tím vyrovnat v tom procesu i v průběhu nemoci, i potom. Takže něco, co si jako rodič a táta dvou dětí neumím představit, jak musí být těžký a je hrozně důležitý to, aby to ty lidi dokázali prožít spolu a pomoci navzájem. Ahoj lidi, já jsem Matyáš Klasná a byl jsem taky onkoláček a děkuju za vstupenky. Jmenuji se Lenka Klasnová, jsem jednou ze zakladatelek Nadačního fondu Šance onkoláčkům. Nadační fond vzniknul právě díky nemoci našeho syna Matyáše a do dnešního dne jsme materiálně mohli pomoct spoustě dětí, nicméně pro nás je důležitý, aby byla pohoda vlastně v té rodině celková, takže my moc rádi přijímáme tenhle dar v podobě vstupenek a vlastně rozdělíme ho mezi rodiny onkoláčků, kteří už jsou třeba po léčbě a budou moc na ten zápas dorazit. Takže se všichni moc těšíme na setkání a na zážitek, který z toho večera budeme mít. Děkujeme. Wow. Těšíme se. Těšíme se.